Vážené dámy, vážení pánové, v těchto dnech si připomínáme 80 let od konce druhé světové války, bez pochyby nejtragičtějšího milníku v historii lidstva. Scházíme se zde v době, kdy se mnohým nelíbí základní historická fakta a chtějí pokřivit naši historickou paměť. V tom lepším případě, či úplně od základu přepsat v tom horším. Zaprvé si musíme uvědomit a jasně definovat, o co dnešním přepisovačům dějin jde. Za druhé si řekněme, jak na historii nahlížet a co se skutečně událo. Myslím, že toto jsou ty nejzákladnější postuláty mého pohledu na věc. Dnešní aktéři politické scény, kteří svůj podstatný politický kapitál vkládají do konfliktu na Ukrajině, pracují na vybičování emocí, strašení válkou, systematickém šíření strachu. Oni totiž nic jiného nemají. Naprosto ve všem ostatním selhali. Jim se základní fakta, pojmenování vítězů, vykreslení ztrát a obětí prostě nehodí. Je to čisté politikum. V tomto smyslu je to vysvětlení velmi prozaické. Prostě nemají co nabídnout, tak hledají vnějšího nepřítele. A vytváří tu ve jménu pravdy a lásky nenávist etniku, národu, jeho historii, hrdinství i obětem. Jsou to od nich velmi jednoduché pohledy pro jednoduché lidi. Nakonec nelze nevzpomenout, že něco podobného jsme již zažili. Avšak s tím rozdílem, že většina lidí věděla, že to tak není. Přece se doma o historii mluvilo, přímí aktéři byli ještě naživu. Myslím si, že to i více lidí zajímalo a všeobecně o tom bylo daleko širší povědomí. Je to samozřejmě i záležitost školství a rozhledu těch jednotlivých lidí. Prostě dnes se více perem s tím časovým odstupem a mnohem menší vzdělaností a zvídaností všeobecně. Ti lidé nemají zájem shánět si informace a dělat si širší pohled. Jak nahlížet na historii, na dějiny, na druhou světovou válku? V první řadě nikoliv prismatem dneška, optikou, co následovalo, a myslím, že by do tohoto náhledu se neměl míchat ani své osobní politické preference, bych do toho neměl míchat. A to říkám jako člověk s uchopitelnými, jasně definovanými a čitelnými politickými postoji. Nakonec, když si člověk vezme ty tři hlavní aktéry Teheránu a Jalty, postupem už pak byl Edwin Truman, Roosevelta, Churchilla, Stalina, tak jistě nejsem ani fanoušek nového údělu, ani koloniální politiky, natož kolektivizace zemědělství. To mě však neopravňuje zpochybnit vůči roli těchto osobností a jejich zemí při řešení druhé světové války. Ano, opravdu lví podíl Sovětského svazu, ale i Spojených států je nezpochybnitelný. Jasně si však musíme uvědomit, že největší tíhu nesl na evropském kontinentu Sovětský svaz. Jeho vítězství nad Německem bylo fenomenální a velkolepé. A nebojím se to takto nazvat. Když si srovnáme oběti Sovětského svazu a Spojených států, tak prostě o tom se diskutovat nedá, tak to prostě je. Pro pořádek si musíme uvědomit příčiny tohoto konfliktu. Tam bych použil slovo liknavost německým krokům a režimu. Neplnění Versailleské smlouvy bylo přehlíženo a tolerováno. Na druhou stranu neschopnost se domluvit se Sovětským svazem jsou příčinou jak Mnichovské dohody, tak i paktu Ribbentrop-Molotov. Posledně jmenovaný pakt je dnes často uváděn jako příčina války, což je až dětinsky nepřesná fabulace, jelikož tuto smlouvu mělo paradoxně první právě to Polsko. To mělo první smlouvu
s nacistickým Německem. A dneska se říká Polsko, smlouva s Polsko, Velká Británie, ale my si třeba neuvědomíme, a myslím si, že tady to asi víte, že první Poláci po Mnichovské dohodě zabrali Těšínsko. Já dokonce myslím, že kdyby jako vniklo Německo do Polska, tak Sovětský svaz neměl potřebu tomto bránit, protože ty vztahy s Polskem nebyly natolik dobré, aby Sovětský svaz šel Polsko bránit, když bylo napadeno. Vlastně, když si vezmete, Velká Británie vyhlásila Německu válku, ale vlastně se v té válce absolutně nic nedělo. Teprve až Němci napadli Francii a vytlačili vojska Francie a Velké Británie. Tento pak je ukázkou pragmatičnosti. Nemám sebevětší důvod ho obhajovat ani demonizovat. Co však přinesl, tak přinesl čas. To byl boj o čas, to byl velmi pragmatický krok. Tady mám napsáno jistou trvalost. Jistě nevěřil nikdo ani na jedné či druhé straně. Dneska se vykládá, že Stalin Hitlerovi uvěřil, což vůbec neodpovídá jeho psychologickému profilu. Další mýtus je, že Stalin se zhroutil po napadení Sovětského svazu. Dneska se našel deník v Kremlu, kde to není pravda, protože on přijímal návštěvy a normálně pracoval. A tohle zase souvisí spíše s obdobím Chruščova, který samozřejmě 20. sjezd a demonizace Stalina a některé ty chiméry byly záměrně šířeny tou Chruščovou skupinou a bylo zase to jenom politika, nikoli v historické faktech jsou a takový ty nedbalí historici to prostě jenom přepisujou a posílají to dál, když to prostě pravda není. K samotnému průběhu toho konfliktu bylo mnohé napsáno. Pro mě jsou směrodatná, jak jsem říkal, čísla obětí. 2 stěžejní bitvy, a to já pokládám Stalingrad a Kursk v Evropě. Přestože nechci pomíjet Bagration či bitvu o Berlín. Jo. Po bitvě u Kurska již nedošlo k žádné německé ofenzivě na území tehdejšího Sovětského svazu. V celé časové ose, v celém konfliktu platí tzv. Příčinná souvislost. Vemte si, že třeba když byla operace Bagration, tak to velmi pomohlo spojencům ve Francii, protože oni museli stáhnout jednotky z Francie a přesunout je na východní frontu. Aby byl spravedlivý, tak to samé se stalo u bitvy u Kurska, když bylo spojenci, když se vylodili v Itálii, tak zase museli odebrat tanky a dát je do Itálie. Další zajímavost je, že Sovětský svaz po dohodě Stalina a Roosevelta začal ofenzívu o asi 10 dní, teď bych nechtěl, asi o 10 dní dříve, aby ulehčil spojencům v Ardenách. Takže ta koalice fungovala. Jo. My dneska chceme jako zdemonizovat to, co se pak dělo, to je věc jiná, to je věc druhá, ale já třeba pro zajímavost řeknu 2 věci, jak se nahlíželi ty aktéři toho na sebe. Tak za první, když zemřel 12. dubna 1945 Roosevelt, tak byl první prezident, za kterého byl v Sovětském svazu vyhlášen státní smutek. Další zajímavost je Churchillův nekrolog o Josefu Stalinovi v březnu 1953. A to nevím, jestli by pan historik, ale Winston Churchill v roce 1959 na výročí Stalinových narozenin pronesl v britském parlamentu projev. A to už bylo v době, kdy i v komunistickém Československu se o Stalinovi mluvit nesmělo. Takže něco jiného na těch vahách byl jejich ideový soupeření a na druhou stranu legitimně prostě se cenili jako partneři v druhé světové válce navzájem. To se samozřejmě některý dnes nehodí. Churchill byl bojový proti komunismu, na druhou stranu on věděl, že ve přínosu Sovětského svazu by tato válka nebyla vyhrána. Jo, to jsou prostě historická fakta a
O nich se vůbec nemluví dneska. To samé, to bylo za Brežněva, když přijel de Gaulle do Francie, de Gaulle z Francie do Sovětského svazu, tak sám od sebe šel k hrobu Stalina postát, aniž mu řekli, že nemusí. Jo? Takže takto oni vnímali ten Sovětský svaz a ten jeho přínos, ale i osobu Stalina. Tak to prostě je. To je nepopiratelné. Já mám určitě jiný pohled na svět, než mají komunisté, ale prostě přínos tohoto státu, poražení nacistů byl, jaký byl, přinesli nejvíce obětí a nelze to vymazat z historické paměti, jak se někdo snaží. Další věc, normálně bych o tom nemluvil, ale musím reagovat na slova některých politiků, jako je pan Žáček, jako je pan Bartošek a další. Teď si myslím, že se úplně zbláznili. Za prvé, Sovětský svaz po tom, co přišel, tak odešel, on nás neokupoval. V roce 1946 tady byly volby, ty dopadly, jak dopadly. To jsme si tady zvolili sami, co jsme si tady zvolili, to nám nezvolil nikdo jiný. A ještě vám řeknu jednu zajímavost, kterou málo kdo ví. My jsme chtěli, a i ty komunisté českoslovenští chtěli jít vlastní cestou, ještě v 1947 jim to bylo slibováno, ale jak došlo k roztržce Jugoslávie se Sovětským svazem, tak teprve oni začali tlačit, aby u nás byl ten systém velmi podobný k tomu, jaký byl v Sovětském svazu. No. To jsou zase historická fakta, ale že vykládejte třeba lidem, kteří byli v koncentračních táborech, kteří osvobodili Sověti, že nepřinesli svobodu. Já nevím, jestli je to vůbec možné, tak to vysknout. A ještě nakonec si říct, nemůžeme, a to by bylo na jinou debatu, nemůžeme analogicky srovnávat režim nacismu a komunismu. Za první, nacismus byl jednolitý, neměl více dimenzí, více historických podob. A za druhý nám šlo o přežití národa. Takže samozřejmě, že i ten postoj těch Němců se měnil, jak dopadala prostě ta válka na východě, ale v té první fázi oni byli opravdu připraveni nás část vyhladit a část někam přestěhovat na Sibiř. Jo. Takže srovnání s komunistickým režimem prostě kulhají. I co se týče obětí. A to já neobhajuju, co se dělo v 50. letech. Nakonec ono to růžový nebylo ani ve Spojených státech, takový Charlie Chaplin by mohl vyprávět, který se prostě vystěhovali a basta, už se nemohl vrátit. Ty 50. leta byly všeobecně prostě špatný a byl to důsledek studené války, ale zase nejen studené války, byl to i důsledek, protože Josef Stalin byl uznán jako čtvrtý teoretik marxismu, leninismu a samozřejmě jeho myšlenka boje s vnitřním nepřítelem byla brána jako součást v té době marxismu, leninismu a podle toho se taky jelo a bylo to ve všech zemích. Takový ten zárodek určitě někdy tam byl u Milady Horákový, ona opravdu byla v nějakém odboji proti komunistickým a tak dále, ale samozřejmě ta její poprava byla mezinárodně špatně. Ale říkám, že přinesl Sovětský svaz nesvobodu, není prostě pravda, je to historická lež, přinesl nám svobodu, zachránil náš národ a těch 140 000 rudoarmějců, prostě to nebyli politici, to byli stateční lidé, kteří tady nasazovali lidské životy a prostě oni přišli o to nejcennější. Prostě lidský život je to nejcennější a když srovnáme čísla 140 000, tak to prosím vás, to je víc než třeba Hradec Králové, to je víc než největší městská část. Já myslím, že ani Praha 440 000 obyvatel nemá. Jo. Musíme si tyto věci uvědomovat a pokud si je nebudeme uvědomovat a budeme skákat na hloupé názory mnoha politiků, tak prostě to není možné. Já jsem ještě se vrátím jednou pana Žáčka, slyšel, že kdyby nepřišli Vlasovci, tak jsme dopadli jako Varšava. No, to je další věc, to je přece pro nás blbost. Přeci víme všichni, jak varšavské povstání trvalo dlouho. A on to řekne ve skrupulí do televize. A prostě postavme se těmhle
vypravěčů pohádek, protože jinak přenecháme dalším generacím v zemi, že nebudou prostě vědět základní pravdu o druhé světové válce, a to já bych se nechtěl dočkat. A záleží taky na každém z nás, když mluvíme s mladší generací. Protože mě by taky bylo řečeno, moje babička se narodila v jižních Čechách, bydlela v 45. v Radomyšli a taky jsem od malička viděl, že tam prostě osvobozovali Američany. A prostě to, co se dělo v minulosti, že to zde říkali, to byla taky základní chyba, i tomu se museli všichni smát. A na těchto základech se pak vzniká ta nedůvěryhodnost vůči těm režimům a vůči těm politikům. A říkám, toto prostě není dobře a musíme to umět zastavit a jak ještě jednou podotknu, že to záleží na nás všech a hlavně teda musím říct na politicích, aby vyhrávali ty volby a trošku s tím něco dělali. Děkuji vám za pozornost.